Je tomu již dávno, co žil mladý hospodář se svojí ženou a synem Janíčkem v obci zvané Vilémovice. Všichni byli šťastní a spokojení. Náhle ale dům zasáhl smutek. Hospodáři zemřela žena a on věděl, že to sám nezvládne. Domácnost potřebovala hospodyni. Rozhodl se tedy znovu oženit. Jednou upoutala jeho pozornost krásná žena. O té si ale všichni povídali, že je pyšná a má srdce z kamene. On však na tyto řeči nedbal a oženil se s ní. Po svatbě se zdálo, že je vše v pořádku. Mladá žena si hleděla hospodářství a Janíčkovi byla druhou matkou. A než se sešel rok s rokem, narodil se jí chlapeček. Mladá žena se neustále starala o svého vlastního syna. Často porovnávala, jaký Janíček plní života a síly, ale její syn byl stále nemocný. A tak se pomalu do jejího srdce začala vkrádat žádlivost a nenávist. Ale Janíček si nikdy netroufnul postěžovat svému otci. Zdraví druhého syna se stále horšilo. A proto macecha přišla pro radu za babkou kořenářkou. Tému dítěti pomůže zázračná bylina, která roste v nedalekém lese. Hledat ji však musíš sama a ještě dnes. Místo na rostlinu však narazila v lese na přízrak. Co hledáš, ženo? Zeptal se jí a ona celá vyděšená jeho zjevením vše popravdě vypověděla. Tvému synu nepomůže žádná bylina. Čím silnější a zdravější bude tvůj nevlastní syn, tím více slabší bude tvé vlastní dítě. A začala spřádat plány, jak se nevlastního syna zbavit. Odpoledne přišla za Janíčkem a poprosila ho, aby jí šel pomoci s hledáním jahod do lesa. Byl naplněn vlídností a radostí, kterou dlouho nepoznal. Najednou se dostali do míst, kam si málo kdo z vesnice troufl, k propasti. Podívej se na ty pěkné jahody. Natrhej je, byla by to věčná škoda nechat je tak být. Naklonil se nad okraj propasti a najednou do něj macecha strčila. A on zavrávoral a padal do hlubiny. Hospodář se vracel pozdě v noci domů. Když se zeptal, kde je Janíček, odpověděla, že odešel k babičce, která ho jistě ve strachu z bouřky nepustila domů. Bouře se pomalu vzdalovala a hospodář se rozhodl jít Janíčkovi naproti. Trápená výčitkami svědomí seděla macecha u kolébky a po tváři jí stékaly slzy. Její syn zemřel. Bouře se přehnala a začalo vycházet slunce. Najednou v lese hospodáře zastavili dřevorubci, kteří mu sdělili, že z propasti slyšeli dětský pláč. Když přiběhli k propasti a nahnuli se nad ní, spatřili chlapce naživu. S nasazením vlastních životů muži malého Janíčka z propasti zachránili. Ten jim v pláči vypravoval, jak jej tam macecha záludně svrhla. Její hlasy ale byly náhle přerušeny, když na protější skále spatřili ženu i s jejím mrtvým synem v náručí. Když viděla Janíčka naživu, zoufalství a strach jí nakonec přemohl, zavřela oči a skočila. S hrůzou pozorovali muži dvě těla, která letěla vzduchem a zmizela v hlubině. Od těch dob se propasti říká macocha. A za bouřlivých dnů, kdy se po lese honí vítr, bývá slyšet z propasti pláč. To prý v ní naříká macecha.